už po čtvrté ve spolupráci s živnostenským odborem městského úřadu v Hranicích pořádáme farmářský trh regionu Hranicko, zase tady na Masarykově náměstí v Hranicích, s cílem, který se opakuje vlastně už od začátku, pomoct propojit kupující a kvalitní výrobce prodávající potravin, řemeslných výrobků tady z regionu. Jak je vidět tady po celém areálu ze strany prodejců, je o farmářský trh stále vzrůstající zájem. Tentokrát je jich více než 40 stánků. My určitě velký důraz i při té propagaci klademe na značku místních produktů Moravská brána, regionální produkt, kterou jsme rozběhli tady ve spolupráci s Hranickou rozvojovou agenturou a místní akční skupinou Záhoří Bečva na jaře letošního roku. Těch oceněných je celkem 11 výrobků od 9 prodejců, z toho dneska se představuje hned 6. Místní akční skupina rozvojové partnerství regionu Hranicko stojí vlastně od začátku u pořádání nebo spolupořádání těch farmářských trhů. Náš vklad do této akce je především pomoc s propagací a také s technickým zázemím. Místní akční skupina je majitelem velkokapacitních stanů, pivních setů, dalšího různého vybavení, třeba těch stánků, které stojí tady za mnou. Takže to vlastně vkládáme my jako pomoc tomu, aby se tady lidé cítili dobře, aby měli kde posedět, aby i ti prodejci měli nějaké důstojné zázemí, aby to vypadalo opravdu jako na pravém farmářském trhu. My jsme tady přijeli, protože k tomu koncovému zákazníkovi, aby jsme přímo mluvili s tím koncovým zákazníkem a dávali mu ty výrobky přímo, které děláme, aby o tom věděli, o tom výrobku něco, proč to tak je a co ten med všechno obsahuje. Musí se dělat hodně reklama, k tomu nám dopomáhá i ten regionální produkt Moravská brána, kterou jsme na to získali. Ten sortiment těch výrobků do té Moravské brány vlastně rozšiřujeme. Když jsme dělali napřed jednodruhové medy, pak jsme to začali rozšiřovat a děláme mandle zalívané naším medem, ořechy v medu. Děláme, rozšiřujeme teď sortimenty svíček a výrobku jako masti, propolisu a takový dále. Uspěli jsme v soutěži o značku Moravská brána, jsme uspěli se sušeným ovocem, jsou to konkrétně jablka a hrušky, a potom s moštama. Jsou to ovocné zeleninové mošty. Jak u sušení, tak u moštování se nepoužívá žádná chemikálie, žádné konzervanty. Co se týká výroby, tak samozřejmě ta výroba, jako každá výroba, má svoje úskalí, je to složité, je to moc práce, ale největší problém je dostat se do té sítě. Pořádání farmářských trhů má pro nás určitě velký význam, protože můžeme se představit místnímu obyvatelstvu jak v Hranicích, tak v okolí. Podařilo se nám získat ocenění Moravská brána na brambory sadbové a brambory konzumní a má to výsledek, kdybo chceme se tím prosadit mezi další konkurenci, že ty brambory jsou prostě kvalitní jak na stůl, tak na další pěstování. Takže toto propojení těch kupujících, místních kupujících a místních prodávajících, to je hlavní cíl farmářského trhu a toho, proč této akci pomáháme. My kromě toho podporujeme ty výrobce i dotačním programem Lídr, měníme Hranicko. I někteří z těch držitelů značky Moravská brána využili možnosti získat dotace na investiční vybavení, na technologie, tak jako třeba farma Zdeňka z Poruby Ústopeč nad Bečvou má vlastně díky programu Lídr kompletní technologii na výrobu těch sýrů, másla.
Zemědělské družstvo Spartutovic tady dnes nabízí brambory konzumní, sadbové, ale samozřejmě my jsme podpořili díky tomu programu také třeba vybavení jejich dojírny, protože samozřejmě jako velké zemědělské družstvo mají širší záběr. Pro nás program Lídr je velice zásadní. Obdrželi jsme už několik dotací, a sice na nákup traktoru, na opravu, modernizaci dojírny, na rekonstrukci bramborového skladu. Na současné doby máme požádané o další dotace na výstavbu váhy a zastilač, rozdružovač do živočišné výroby. No a proč podpora farmářských trhů? Ono to hodně souvisí s tím zaměřením naší činnosti. Místní akční skupina, která funguje jako platforma, kde se potkávají vlastně zástupci obcí, starostové, ale dohromady se zemědělci, s podnikateli, s neziskovými organizacemi. My vlastně chceme rozvíjet ten region a jedním ze způsobů je podpora místní produkce. Lidé kolikrát ani neví, že v sousední vesnici je tady šikovný výrobce sýrů, šikovný výrobce moštů.